Hezký den, přátelé. Vítám vás opět u sledování literárního koutku. Celkově už po3. natáčím ve svých domovských Benátkách nad Jizerou, konkrétně v prostorách Muzea na zámku. Dnešní díl je trochu zvláštní tím, že za mnou vůbec poprvé někdo z literátů přijel. Já jsem rád, že můžu v literárním koutku přivítat básníka, spisovatele a publicistu Petra Kukala. Dobrý den. Dobrý den, Vojta. Dobrý den nám všem. Já jsem se o vás dočetl, že váš profesní životopis je poměrně pestrý. Na mátku bych zmínil vaše působení v nakladatelství Alter, či na Ministerstvu kultury, kde jste byl správcem twitterového účtu, oceněného roku 2016 Křišťálovou lupou. A dodal bych ještě, že jste svého času byl tiskovým mluvčím Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Ano. Přál byste si zmínit ještě něco? Já myslím, že všechno důležité jste řekl. Dobře, děkuju a předal bych vám slovo. Dobře, děkuji, Vojto. Já jsem si pro dnešní literární koutek připravil několik ukázek ze svých básnických sbírek a potom také jednu prozaickou, takový text ze společné knížky více autorů, ještě na to dojde řeč. Z těch básnických sbírek budu číst ukázky ze 3. Začnu sbírkou Prsten v břiše. Rande u bílé kuželky. Dávno jsem vyrost z věku na randata. Vytloustl, vyšet, vyprahnul. Nechci už čekat, kolik mi ran dá ta, na kterou čekám, mínusů a nul. Už nemám chuť se vůbec o nic snažit, být svěží gejzír ducha plných věd. 15 let nejmíň musela by nažít, aby jim vůbec mohla rozumět. Nechci se dívat, jak po straně zývá, jak chce být jinde, nežli právě je. Tak snad to vzdala. Já si dám připěvám a malý fernet, panák naděje. Když jsme už v té hospodské tematice, tak další bude pivnice Šipka. Zarostlou železniční vlečku zasypává jak sakury noc. V šipce hrají Japonečku. Dojatě na rozměklém géčku s citem, co patří na kůry. Žehnej nám, Japonečko malá, šedivým chlápkům ze sídlišť, která nám dávno všechno vzala. Z kariér, z ženských, z toho mála, co v 30 jsme zahlídli. Kamení. Nejlepší víno roste v kamení. K vodě se dere pod břitvami živce. Z kořenů k hroznům vzlíná zranění. Pij ho, když nevíš, jestli se ti žít chce. Předposlední z této sbírky v olivě tma. Už jsem zas na plech, dneska po pivě. Bolí mě noc, zlá tma mě bolí. Ta, která zbyla v černé olivě nad Getsemany. Pravda holých věd, o plané soli, která neosolí.
No a se sbírkou Prsten v břiše se rozloučím básničkou Žehnání Hromníček. Do tmavých koutů bočních lodí si čistá srdce nestoupnou, pro nás se ale právě hodí. My, ztroskotaní hodivodi, tu zůstáváme se svou tmou v těch koutech u zpovědních mříží, kam ministrant už nechodí. A nikdo ho tu nevyhlíží. Tady se peklo s nebem kříží a svádí svoje závody. Po kostele se světlo šíří nerovnoměrně, nestejně. Ministrant se svíčkami míří k ovečkám středu a my 4 na sebe kývnem ve své tmě. Teď ještě několik ukázek, 3 ze sbírky Předposlední vlak. Vodotrysk. Osud vždycky srovná poměr ztrát a zisků, jak když v parku prší proti vodotrysku. 2. září. Včera jen smích a pláč a kytky a babičky a dojetí. A dneska příkazy a výtky. K snídani okoralé zbytky včerejších dortů. Návnat na děti. Tak tahle taková delší epická vyprávěcí prostě zážitek z hospody na Černém Mostě. Mikulášská. Co tady děláš, anděli, bez strejdy Mikuláše? Kdo dětem dárky nadělí a čertům skrotí vášně? Kde se tu bereš? Nemáš být za rozsvíceným oknem, kde ve vanilce tone byt a v čaji magic moment. Co tady hledáš u piva v hospodě na Čerňáku? To spíš čert, ten sem chodívá, když už ji mám jak z praku. Nepij tu hnusnou 10. Dneska se přece slaví. Dáme panáka. Že si tu a na stričkou zdraví. Klid, kámo, klid, jsem v pohodě, tvá holka, to je jasný. Jen jí to o svým životě vyprávím smutnou básní. Už radši půjdu. Byl to kiks a ty se rády množí. Čert na mě někde vede spis a z něj nakonec bude číst. Čert. Žádný anděl boží. Z knížky, která má 2 názvy, z jedné strany se jmenuje Ranní a z druhé strany se jmenuje O jablko lehčí ráj, přečtu náhodně vybranou básničku a poté už také prozaický text, lirickou prózu. Tak ale nejprve tu básničku nějakou vyberu. Tak třeba básničku o fotbale, jmenuje se Písně mužů. Pivo a klobása, šála, dres, ďábel nás přivítá v kotli. Na křídlech vášně nás čerte nes, dost dlouho byli jsme skrotlí. V ochozech divoká bouře vře, jen ať nás celý svět slyší. Každý tu máme své soupeře. Třeba ty šedivé myši zalezlé celé dny po kanclech, co berou 3 naše platy. Křičíme, dokud nám stačí dech, na sudí, na hráče, na ty, na které můžeme křičet dnes. A zítra zas oni na nás. Na křídlech vzdoru nás čerte nes. A včas nás prosím tě zaraz. Z prozaické části, aby to nebylo příliš dlouhé, možná, že vyberu jenom jednu. Staré město 2. Před holičstvím na uhelném trhu stojí žena krásných let a kouří. Ruku s cigaretou má přiloženou loktem k tělu, druhou se objímá pudňatry. Působí proto trochu zimomřivě, tím spíš, že si stoupla do proudu slunečních paprsků, které míří do podloubí a v nich se hřeje. Je oblečená v kompletu barvy bílé kávy, těsných kalhot končících v půli lítek a delším svetříku. Mate mě to. Kadeřnice takhle určitě oblečené nechodí. Možná je to
majitelka nebo manažerka kadeřnictví v centru Prahy už jsou spíše salony než oficíny. Žena mhouří oči do slunce a lehce se houpe v bocích. Asi si v duchu zpívá písničku, co hráli v rádiu, když dnes vstávala. Před restaurací u Dvou koček stojí skříňové auto městské policie Praha a před ním strážník, který ženu uhranutě sleduje. Vypadá, že zvažuje pokutu za to, jak ho zabolel. Občas se podívá na zem a občas ke kostelu svatého Martina ve zdi, aby bylo jasné, že si ženu neprohlíží, ale nevydrží to dlouho. Kadeřnice nebo spíš manažerka naposledy potáhne a špičkou boty zašlápne nedopalek. Naposledy se zhoupne v bocích, podívá se přímo na strážníka a měkce se usměje. Sluneční proud už dopadá o dobrý metr dál a ona z nastalého stínu vykročí do dveří kadeřnictví. Poslední ukázkou, kterou tu ještě přečtu, je takový delší prozaický text, ale ne strašně dlouhý, prostě jenom delší. A jmenuje se Hospoda. Lidi mají svá domovská místa. To vůbec první, které strašně zajímá úřady, totiž místo narození, to ovšem určitě není. Opravdu nechápu, jak se tohle reziduum z doby, kdy se lidé rodili doma a součástí legislativy bylo domovské právo, mohlo ve formulářích udržet. Je to dokonale zbytečná informace a nikdo s ní už nijak nepracuje. Já se narodil v městci Králové. Mám teď teda jihnout, kdykoliv přes tu 3000 díru projíždím, jen proto, že v Nymburce tenkrát malovali? Když jsem byl ještě mladý a naivní, psal jsem to nejen do žádostí o průkazku na MHD, ale i na záložky svých knížek. Ale posledních 10 let tam už důsledně píšu Poděbrady, i když je to lež, protože je to jediná pravda. Tam jsem poprvé usnul v jiné než nemocniční postýlce. Tam jsem oslavil první narozeniny, řekl první slovo a udělal první krok, což pokládám za důležitý životní krok. Byl to malý krok pro mě a pro lidstvo ještě menší, ale už vždycky mě to do toho utáhaného lázeňského maloměsta v sezóně maličko přeslazeného a ulepeného jako lázeňská oplatka bude přivádět. Pak má člověk domovskou školu od základní po vysokou, kam se chodí dojímat o třídních srazech a dnech otevřených dveří, domovskou ordinaci, která aspoň trochu supluje prvorepublikový institut rodinného lékaře, a domovský sportovní oddíl, teda asi to nemohu úplně posoudit. Chlapi pak mají nad to ještě domovskou hospodu a to mohu posoudit naopak velmi dobře. Domovská hospoda je totiž bezmála existenciální záležitost. Nemusíte tam být rovnou štangast, sedat u rohového stolu pod trojúhelníkovými vlaječkami fotbalových klubů do hněda prouzených tisícovkami cigaret z dob, kdy se v hospodách ještě hulilo. Nemusíte tykat vrchním a mít v polici svůj půl litr se zvonkem na uchu. Nic z toho není nutné. Stačí, abyste tam prostě jednou přišli, na vteřinu se zastavili na prahu a věděli, že tam jste doma. Dáte si pivo a najdete si místo. Příště možná jiné, párkrát to vystřídáte, ono se to časem nějak samo usadí. Nebudete tam asi chodit každý den, ale pokaždé, když půjdete na pivo, půjdete tam. Postupně si vás tam zapamatují výčepní i štangasti, co jsou tam denně ve stejný čas, vám odpoví na pozdrav němým, sotva viditelným kývnutím hlavy, když vstoupíte do lokálu. Moje domovská hospoda je u nás na kraji sídliště. Je to typická kostka z konce 80. ohozená břízolitem. Ničím se nepodobá Disneylandu staropražských hospůdek, kde se zahraničním turistům prodává 3H koktejl, hašek, hašler, hrabal. Žádné dubové stoly s trnoží a svíčka na dřevěném pivním soudku, žádný harmonikář v pepito kalhotách a placaté čepici, co má konzervatoř nebo damu. Tady se schází normální lidi, skladníci z blízkých supermarketů, bulharští a ukrajinští dělňasové, co tu půl roku vydělávají, aby doma půl roku žili, chlápci ze sídliště, kteří někde v Praze sedí v kanclu a vyplňují Excel, stárnoucí afroamerický překladatel z francouzštiny, co byl ještě před 10 lety černoch,
a teď úplně přesně nechápe, proč už jím nemůže být, a já. Existují tu různé skupinky. Jednu tvoří každodenní hosté, co občas přinesou kytary, jinou sebevědomí mladí, další jsou lidi z fabrik na Průmyslové a ještě další pasažéři z panelových Titaniců všude kolem. Holky po sezóně se špatnou pletí a pupkatí fotříci, co ve 30 ze svého balkonu v 5. patře zahlédli pevninu klidného manželství, hezké rodiny a zajímavé práce, ale nakonec to nějak nevyšlo, uvízli na mělčině nebo v poslední chvíli ztratili správný kurz. Jedni pokřikují moudra, druzí občas utrousí zkušenost a třetí mlčky pijí pivo, protože už to všechno poznali a už to všechno vědí. Ale samozřejmě se ty skupiny různě prostupují a přelévají každou chvíli jinak, jen občas někdo přestoupí natrvalo. Nikdo tu svoje příběhy nevypráví. Perličky na dně zkuste třeba v Kersku, tady jste v sídlištní pivnici. Ale můžete je tu všechny přečíst, třeba z toho, jak chlápek z pekárny položí na vteřinu dlaň na hřbet ruky ženský, co se směje tomu, jak byla blbá, když posledně zase nalítla, směje se tomu, aby neplakala. Ale dějou se tu samozřejmě i jiné příběhy, milé a hezké, které začínají panákem a končí kočárkem postaveným za posledními stoly na zahrádce. A tak já sem chodím, sedím vždycky sám, tak to mám rád. Paradoxně v tom Babylonu jazyků, křiku, smíchu, hádek a při opilých vyznání nacházím svoji oázu klidu. Čtu si tady, píšu básničky, dívám se a poslouchám. Počítám, že jednou o tomhle výčepu napíšu aspoň krátký text. Pár slov o tom, jaké to je mít domovskou hospodu. To je všechno, děkuji za pozornost. To byl můj dnešní host v literárním koutku, Petr Kukal. Naschledanou, Vojto, naschledanou. Moc děkuji, že jste si na mě udělal čas. Vám, milí diváci, děkuji za pozornost. Přeji vám, abyste se měli krásně a moc se s vámi těším zase někdy příště. Na viděnou. Naschledanou.